Takový bodíčko. Ten je sexy, ten Peggy. Počkej, jak je taky natočím Peggy, jak se to dělá? Kdo to umí, natočte ho. Další, ty jo. Jedna ta, jo. Prostě ne. Další kola. Dělej. Křičte. Vaněk. Taky Vaněk. Jinak samej Kořálka. Slečna Renglová! Renglová! Nechce. Tak jo. Krásná věc. No jo. Jsme na začátku. Tam bude hospoda, tak zastav! Čekal. Jsem čekal, až budu natočený konečně. Takže pomalu startujeme. Třetí etapový místo. Nejedou. Na úštěk nejedou. Ale taky sem patřej. No, jsem čekala. Detailový. Tam mít podprdu z boku. To já potřebuji. Já potřebuji na to podprdu z boku. No. Vyholený podpáží. Arijskej typ nosu. Ano. Končíme. Tendo, ahoj! Ten nejede, tenhle. Levím. Ty nejedeš, viď? Tak Láďa mě předjel tady teď. Ředitel závodu a velitel. Výjíždí do té největší vesnice, to je náš skanzen severočeský. Dobrý den. Jak to, že tady v těch zubrnicích vždycky vyhrajou o těch volbách ty komunisti? Vás to zajímá. No, když je tady ten skanzen, jestli to není taky skanzen komunismu? To je věc těch lidí, ne? Co? To je věc těch lidí, ne? Myslíte, že jsou tady spokojení? Prostě. Že jsou tady takhle spokojení, jo? Nebo je štve, jak se sem dávali ty pytle cementu a všichni si z toho opravili ty baráky a je to úplně jedno, ne? Teď už se sem nedává nic. Jedno je to. Já myslím, že snad jo, ne? No tak asi jo. Když to myslíte a žijete tady. Tak naschledanou, děkuju. Doufám, že tohle to máte jenom pro vlastní cestu. To je jasný. Tak tady končíme. Všichni tady blijou, zeptáme se na dojmy. Dojmy! Dojmy! Tak jaký dojmy? Dobrý. Ty mi snad řekneš, že to je z kopce, ne?
Tak klínky je to tady. Ještě tolik do toho uštěká. Teď je to trošku z kopce, viď? Jo. Vší utavenej. Tady vedla asi před 6, před 8, před 10 rokama trať do Verneřic. Jak to tady vypadá takhle. To byl Míra Vaňka, dobrý kluk asi. Ředitel se směje. Tak jdem na to. Už přijíždíme. Zožralý. Tohle blonďák. Blonďáku. Ahoj. Jsou tady všichni. No jo. Všichni ty paznechti. Se tam poznají taky. Láďo, jak to vyšlo? Odjeli. Dělej. Mám něco říct, jo. Máš před závodem, jo. A pak s tou udělám krutej rozhovor, jo. Ale já nemám co říct. To nevadí, tak to mě ani na nic neptáš. Prosím tě. To musíš sám, ne? Já se sám sebe ptát a odpovídat si, jo. No, když jsi to vymyslel, tak... To je vystřední. Ale za tebou zase jede nějaký. A ty jsi momentky. No, to jo, teda. No. Ten se prej nespotil ještě, tenhle. Ne, vůbec, to je blázen. Ale natoč si Monu, si má udělat stream. Můj tak to... arický problém. No, to je po sadě hezky, aby tě bylo. Ty jsi říkali, že jsi volal, jsi volal, tím, že Pavel se tady zastavoval. Ten se taky nespotil. Vůbec. Ani kousek. A to mám ještě nákladní kolo. Ty jo, já taky. A se potím jak prasta. Prosím vás. Ale vám to sluší. Ya ve que está.
nemůžeš jak potápět, vole. Je tam červený světílko. Ukaž blombu. Ukaži kozy. Co? Ukaži kozy. Kozy, jo. By potřeba do čtyřky, jo. S mámou, vejt. S starýma chlapama, to je bárna, vejt. Šťastná, vy. Jde, udělalej. Detail a zvuk. Dobrý ráno. Dobrý ráno. Jak jste se vyspali? Málo, že? Málo. Jakoby. No, vyní se zem asi takhle. Tak dělej. Tak to nám. Vy se měli dokum, to? Důkazy potom, až zabloudíme, jo? Tak. Tady jsme, do Habřiny. Z Habřiny se jede do Srdova, Kláky, pak se jede dolů tady tu silnicí do Liběšic. No. Z Liběšic se musí jet do Drahobuzy, zřejmě, protože tady je nějaký kanion a teď bychom se nedostali přes ten kanion. Z Drahobuzy se jede do Rochova, z Rochova se jede do Tetčiněves. Tetčiněvsi se jede buď to do Úštěka, anebo tady nějakou roklí na tu silnici spojovací, co vede na Skalku. No, tam no. Ze Skalky se jede do Bížovedel. No. Z Bížovedel se jede do Lukova, tady se. Mm. Z Lukova se jede do Dubičný. A z Dubičný už je to přes pole do Akiláky se sem. No, ovšem, jak se to bude objíždět, to já nevím. No. Jsou tam asi tři takovýhle tady ty, že si musíš jít. Ty brdě, já si dám toho sprdne to taky, kudy teď se kudy léčí. Ale máš to. A co vy si dáte, pane? Za druhý, a za druhý, že opravdu bude. A ty se běla ty chudýho. Dobrý. Dobrý. Já vím. Trošku jsem ti skurvil kousek kazety. Hele, to ní dělá. Nedělám, skoro není. Tak to, že jsi zaspal, Láďo.
Já jsem se nemohl probrát, to právě. No, jako co já jdu. Víš, tak labu už vždycky pokuřuju, vole. Jo, vidíš to? Sleduješ no, počkej, to? Bereš mě, jo? Jdu, no. Bereš mě? No. Ty tam máš i osmičku vlevo dole. Ukaž, vyndej. Ty vole, to je hnuslý, ty vole. Jsem. Tak kde jsi do Vědli? Do Vědli se nejede, jo? Tam okolo pěkná hospoda. Proč se nejde do Vědli? Tam je ten byt ten dvoreček, vidíš? Ta zahrada, když taková ta... Srdo. Za 7 minut je start. Jste přijeli nějak pozdě. Tak to chlapi. Já si jedu zpátky. Chaos na začátek. No vidíte, ty vás jsem to musel utrhnout. Nazdar. Věčné dokumenty. Je to Maximi Golden Mizinda. Jedem. Dobrý, ne? Perfektní. Vidí, jsem ti to našel. Prima, Maďar, ahoj. No, vidíš. Tak co je? Ahoj. Ahoj, no, vidíte to. Já už asi končím, já už na ně seru. Tak co? Vás už jsem jednou točil, ty vole. Kameraman, to jedna. Dobřina.
S náma nejedou. Tak jsme asi zabloudili, že za náma nikdo nejede, viď? To je taková náhoda. Sedlo, kukačka. Ten chytilovský záběr vysunul, ty vole, ne, ty jsi statický jako ty. Pojedeme, tam prý mají dobrý utopence, nebo co, v té další vesnice. Já, jestli jsem rád. Jestli jsi papal. Nic. Je to asi na půl hodiny, ani asi tři čtvrtě hodiny. Představě stát 35, víš, kdybyste tam neměl v tom záběru. No. A co ještě? Sem! Odešli se, ahoj! Ale start je, ale co? Ja, ik dacht dat ik dat
Zabloudili, nebo co, že tady nikdo nejezdí. Kopec trošku. Hrádek. Žlutá, nikdo tady nejde. Tady to končí schodama. Tady se to jenom musí nosit už. Ale vypal nahoru už teď. A kudy jsi jel, vole? Je tam soudruh Míla? Nejste si nechali asi bačit? Je tu soudruh Míla. Tak to bys měla teď povědět. Zero. Thank you.
Ale on to pořád natáčí, ty vole. Stanko je nějaký zamilovaný nebo co ty vole? A Bauer, nějaký tak co, kuci? Dloubej se v nose, dělej. V nose. Ahoj. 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 Kukuč. Kukuč. Dáme si kafe. Já jdu obytat. Ještě vezmeme tam jeden žen. Že to není tak úplně všechno košer. Velký kameraman. Počkej, kdy já mám blajíčky, jo? Riku, ty vole, zatoč si to. Vy jste se vysrali na mě, vole. Vy jste mě tam nechali, tý hospodě, vole. Tam, jak to bylo, vole, tý, vole. Jen jí řekně, vole. Ty ti ani nevíš. Jak tam byly ty zavináče a tohle co? Tam jsme se na tebe vysrali, jo. No, vody něco. Jo. Ne, já si pamatuju, ty tam seděl. Ahoj. Nazdar.
Magdaleno. A ty jo, Magdaleno, vydejte mi pivo. Ty to všechno pospírat. Ne, ne, ne. Ne. Koho? Jirko. Jak dopad, Juni, dneska chodí? Já jsem dopad, Juni, vyzdol. A ten se vrátí, ten se vrátí. Ale Johnny, kdyby měl být ve dvě v noci, ale se vrátí. Když přijel z Činoheráku, v 11 odjížděl z Činoheráku. Danko je z Činoheráku. No nechce to. Ano, je.